do netraje še беше 13. august. To ja bych tu jeďky, když mi ještě mal radio sobo doma, tak so беше naša stvar všetko kytropona. Jenský němský štěla, když jsme mohli slušet, беше Radio Wien. A tam moje přině se so v Berlíne tu moju stajli, tam habe ranicu začínili. Jeden tam praje, no pa najvětší čas, že druhé jsme se úplně na to zadali. A to byl pravda, že tam byl pravda se za vojnu, a jsme tam těch všelakých vojáků, Olomouc беше garnizonsměstno, tam bylo też českých vojáků ze němských končin, když jsme zachodili Němce, a když jsou ty rady, jemu kus Němce řečeli. A ten nám, to jsou se veseli, že ty 2 leta nimo, že my můžeme domů. A dokud to někdo za vojnu upadá, že nesmí zachodit domů, to jsou 75 korun na měsíc dostali peněz, also to za kurinu dosávané.